tuto truhlu se šperky ukradl své ubohé nevlastní mamince a poté utekl z pohádky s čerty nejsou žerty. Mohl byste maličko zazpomínat na tohleto natáčení s Hynkem Bočanem? No víte, jako já tam na to moc vzpomínek nemám, jenom to, že bylo hrozně příjemný, že nás pan režisér nechával si ty volovinky vymýšlet. Jo. Takže já se hlásím pyšně k nějakému autorství nějakých hlášek a to, že mě někdo dá prostor a nechá mě nějakým způsobem tvořit v úvozovkách a vznikne z toho pak tohle, což člověk vůbec nepředpokládá, jakou budoucnost nebo úspěšnost ta věc bude mít. A já jsem dneska překvapovaný, že skutečně je to jeden z filmů, pohádkových filmů, kde jsou lidi schopni citovat věty, a které já už si dávno nepamatuju samozřejmě. Díváte se někdy na tu pohádku, když se vám povede ji v televizi zastihnout? Díval jsem se, vždycky tak nějak po kouskách nebo náhodně, protože jsem říkal, ejle, no tak asi ta pohádka k tomu má důvod, že takhle vytrvala a že se k ní pořád lidi vracejí, no je to už neuvěřitelný. Já bych možná od vás ten zámek koupil, jenom kvůli vám ovšem.